dělá? Čiku. Jsi závislá. Já ne, ty? Víte ho, jsem na Facebooku. Do ona. Tam se vyhovali. Tak čus. Takže tohle to je náš první vyhledení. No, tak vidíte moji kočičku, která mi tu furt zlobí. Tuhle v jednom kose. Asi pak budu muset skrotit. Asi to tak. Nevím, kde bych zase měl. Takže... Ne, už je mi ho v pokoji. Stejně. No. Jsme spolu od rána. Moc věcí jsme nedělali. Chcete ukázat jeho lásky? Ukážeme jim tvoje lásky? No, můžeme. Tak ukážeme jim tvoje lásky. Tak ano. Tak ano. Tak ano. Takže jsme všimli v pokoji a jasný vám je, co tady najdeme. Jeho poklady. A nelekněte se, jich je vážně hodně. No, takže, abyste vidět všechny, to asi nezvládnu. No, tak to uděláme jednoduše. Nike, elegání, supry. Tady jsou další supry, které jdou vidět. Tady ty supry má, ne, to jsou tady ty. Tak tyhle si už měl. Ale tyhle supry nikam nevezme. Ty jsou schovaný ve skříni, to si nevezme ani když ho nutím, aby si je obul. Ty má schovaný. Nahoře má supry, tam má Vans. A tam má supry ještě. A tady má botky na zimu, který začne nosit až bez sníh, nebo už možná teď, nevím sama. Ty jsou dokonalý. Jsme se zrovna trefili, já mám docela stejný. No, pak tady má částečně pár snap. Některý má u mě. Takže tady moc jich nemá. Štěnec tady. To má ode mě. No, pak má ještě ode mě tuhle. A tuhle. No, medaile bych vám ukázala, ale ty nemůžu. Protože tady JB nedovolí. A potom, no vidíte ho, něco mluvím, on si hraje na PSPčku, no to je to je stylový klub. Ne. Ta fotka by se vám nelíbila. Nejlepší je, na chuť. No, potom, co bych vám ještě mohla od něho ukázat, no. Milan oblečení, jo, ale to no, se neukazuje. To ne. To by mě asi vynadal. Už nic tu nemám. Ha! Tohle jsem našla na stole. To je od jedný čičinky, no. Ty nejlepší. No, spíš ne od čičinky a od jejího nevlastního tatínka. Vlastně, no, já nevím už. No. No. A teď něco. Psali jste nám na Ask. Třeba o naší stránce. No tak nebojte, naši stránku rozjedeme. Máme už lidi, kteří nás budou fotit. Dali nám sami nabídky. Tak fotky budou a stránka se rozjede. Potom tam byla otázka, kdy začneme s písničkou, tak my už máme napsanou. No skoro, no, tak 80%, 70%. No, tak teď stačí jenom zpívat a zkoušet. A potom bude natáčení a nahrávání ve studiu. Takže doufáme, že se nám to povede a no, když nebude hodně velký zle ve škole, tak to stihneme, že? No, ale ve škole to pěkně vážně. Tam to hoříme. No. Tam to hoří fakt dost. No, taky jste nám psali, jestli chceme být vážně doktoři. To je to asi fakt. Já jo, já budu plastička. No, tak kdyby se tolik naučila, tak klidně, ale tak moc učení, takže fakt ne. A navíc, je, a navíc ještě rukáv, takže jako doktor a mít rukáv, by to bylo špatný. Jdeme na tetování. No, už aby bylo.
Máme. Já mám 3 teďka, Angie má 1, abyste nám furt napsali na ask o tom. A chci jich mít 11 tak. A Angie chce mít 5, no ale ukecává mi, aby si jich dala víc. To neukecá. No, uvidíme za chvíli. Já to risknu. Koukejte. Děkuji. Vlastně nedá furt pokoj, to je strašný, vidíte jí? Ani u ní nemůžu nic takhle dělat. Ty její medaile už schovala. Já jsem super atletka. Takže to už asi bude všechno. A když tu bude 100 kladných lajků, tak tu bude další video. Ale kladných, a ne takovýhle. A určitě se najde nějaký, co nám dá dislike, ale tak s tím se počítám. Takže čus. A těšíme se na vaše vyjádření. Takže...